Dneska si společně připravíme mandlové kuličky plné bílkovin. Pojď se na to se mnou dneska podívat. Uvaříme čtvrt hrnku červené kvinoy a přendáme do vyšší nádoby nebo do mixéru. Přihodíme stejné množství červené čočky, dva stroužky prolisovaného česneku, dvě lžičky tamary, lžička kari koření, muškátový oříšek a sůl. Všechno to společně rozmixujeme. Ke směsi si přidáme předem namočené rozmixované mandle asi 100 gramů. Mícháme. Ještě nám tam chybí půra z jednoho biocitrónu a postupně do těsta zapracuj tak dvě vrchovaté lžíce pohankové mouky, chceš dosáhnout těsta, z kterého budeme tvořit kuličky. Tak jo, máme hotovo, pokud máš čas, nech si těsto chviličku odpočinout v lednici. Nejzábavnější část celého vaření je tady! Jdeme si dělat kuličky. Kuličky si pomáš olejem, předehřej troubu na 200 stupňů a šup tam s tím. Po půl hodině, během který dej kuličkám otočku, se na to jdeme podívat. Tada! Přidej si kuličky třeba k teplému zeleninovému salátu a dobrou chuť. Pro více tipů sleduj Jíme jinak.